Akciový index S&P 500 poprvé nad 5000 body, zatímco Čína na minimech od roku 2019 No a jde vidět, že teď aktuálně na trzích dochází k velkým a disproporcím mezi tou náladou, ale obecně lze říct, že ten sentiment, který momentálně je hlavně na těch západních trzích, tak je velmi pozitivní. Řekl bych až extrémně kdy, jak už jsem říkal, S&P 500 je nad 5000 a, ale to, co stojí určitě za pozornost, tak je i kryptoměny, které minulý týden výrazně posílily Bitcoin až k těm 48 tisícům dolarů. No a zajímavé je, že posílila i ropa a posilují nebo drží své růsty i výnosnost dluhopisu. Takže Celá řada zajímavých informací, událostí, pojďme se na ně podívat, a i samozřejmě na ty konkrétní věci, které ovlivňují moje investice. Přeji vám hezký, zbyt, hezký začátek nového týdne a pojďme se tady do toho pustit. Jak už jsem říkal, máme tu další posílení amerických akciových indexů, kde NASDAQ posílil o 2%, SP 500 více jako 1%. I dokonce ty malé a střední firmy Russell 2000 posílili také o 2,4%. Evropa dál zaostává, protože celý ten růst, který teď momentálně na těch trzích vidíme, tak je i nadále tažený hlavně umělou inteligencí a semikondaktorosti vlastně sektorem, kdy ta nálada o tom nastartování budoucnosti a nastartování ekonomického růstu pomocí umělé inteligence dál přetrvává. Nicméně ono to souvisí i celkově s tím aktuálním sentimentem, který na tom trhu panuje, protože vidíme, že Bitcoin, Ethereum posílili o 10%, respektive o 8% právě na dohled těch 48 tisícům. No a když se podíváme aktuálně na ten akciový index S&P 500, tak od začátku listopadu, kde dosahoval těch supportů kolem 4100 bodů, tak jsme o více jak 20% bez nějakých velkých korekcí nahoru. A i to pozastavení, které tam nastalo při posledním zasedání americké centrální banky, která naznačila, respektive řekla naplno, že nějaké razantní a rychlé snižování úrokových sazeb není úplně na pořadu dne tak je velmi zajímavé sledovat opravdu ten extrémní pozitivní sentiment, který souvisí s tím, že se zdá se investoři bojí o tom, že by mohl ujet vlak a vlastně pořád negativní zprávy jsou brané tak, že buď to překroucené, nebo vůbec ten trh je nebere v potaz a pozitivní zprávy jsou oceňovány dalšími růsty. Vidíme, že právě i Bitcoin po tom, co jsem co jsme se tady bavili minule, kdy jsem upozorňoval na tu magnet úroveň kolem těch 43 tisíc, kterou jsem komentoval i v tom streamu, tak momentálně navázal v podstatě na růst právě té umělé inteligence a i ten Bitcoin teďka se dívá velmi blízko na 50 tisíc dolarů. No a ta úroveň 44 tisíc se teďka momentálně stává supportem, takže jak už jsem říkal, je to magnet úroveň v momentě, kdy nastala takhle razantní nákupní aktivita, tak lze jí brát jako signifikantní úroveň pro potenciál nějaký další budoucí růst, který by mohl být až k těm 56 tisícům dolarů. Když se podíváme teda na ostatní trhy, jak už jsem říkal, z ropa se vlastně odchylila od těch 70 dolarů za barel a dostala se k těm 66. Bude vlastně důležité sledovat, jestli najde sílu, hledám ten graf, jestli najde sílu se dostat dál přes ty aktuální rezistence, protože pořád těch 75-76 dolarů za barel, tak je určitá magnet úroveň. A jak už jsem, jsme se bavili naposledy, tak u těch 80 je silná likvidita, je teda i silná likvidita u 70 dolarů za barel. Takže teď momentálně takové přetahování kupců a prodávajících a ty příležitosti tam jsou zatím spíše na tom krátkodobém grafu. Pokud se ale dostaneme nějak razantněji a udržíme 80 dolarů za barel, pak se teprve otevře prostor pro mě na nějaké dlouhodobější longy. To, co je teda zajímavá situace momentálně, tak je i na dluhopisovém trhu, který jako jediný bere v potaz to, že ty úrokové sazby tak rychle dolů nepůjdou a tím pádem i roste výnos na, hlavně na těch dlouhodobých, dlouhodobých splatnostech. No a ta cena dluhopisu potom těch desetiletých, dvacetiletých potom koriguje směrem dolů, aby se vyrovnávala ta výnosová křivka. Když se podíváme na druhou stranu světa, tak vidíme, že Čína jde úplně opačnou, opačným směrem, kde právě po těch tenulové toleranci a lockdownech, které byly po covidu, tak se pořád ta Čína, respektive čínské akcie, nejsou schopní dostat z toho downtrendu a z těch propadů, kde tuším, že vidíte, že jsme odepsali už skoro 50% své hodnoty z maxim, z pohledu CSI 300, to znamená Shanghai Index. A dostáváme se právě na ty startovací úrovně z toho roku 2018-2019. Takže zajímavý graf z Bloombergu, kde teda dříve byla určitá support úroveň, kde vidět, že i čínská vláda se snaží nalákat investory a udělat podporu těch investorů. No a když se podíváme právě na nějaký korelační graf a vývoj korelace, Indexu SP500 vůči právě tady tomuto indexu, tak vidíme, že právě v tom roce 2025, 2015, pardon, 2025, asi těžko, 2015, kde nastal razantní růst právě čínských akcí a ta popularita čínských akcí a potom korekce zpátky, když korigoval teda i index SP500, tak dochází nebo docházelo k relativní korelace s globálního světa v rámci Číny a Ameriky a ty cykly tam byly velmi podobné. V současnosti dochází teda k silnému rozevření nůžek, ke kterému dochází i teď aktuálně, kde právě ta umělá inteligence a ty semiconductor index právě prožívá tu extrémní velkou renesanci. Ale jak to známe, tak ty rozevírání nůžek lze očekávat, že bude mít za následek zase trošku vliv na, vzájemně na sebe. Proč to vlastně ukazuju? Protože já osobně budu čínské akcie a vůbec čínskou ekonomiku sledovat podle samozřejmě možností relativně intenzivně, protože zde opravdu by mohlo dojít k z toho azijského sektoru nebo z té azijského kontinentu k nějakým větším turbulencím v rámci akcí, akciových indexů, a souvisí to i s prodražováním dopravy právě z pohledu lodí. Takže to je zajímavý, zajímavý grafik, který teďka kontrastují vůči sobě. Zatímco S&P 500, láme nové a nové maxima v současnosti a neustále posiluje, tak Čína i přes ty intervence, které tam jsou, tak teďka na, na tak atakuje ty minima z roku 2019. Uh, souvisí to trošku i nejenom s problémy s developerském sektoru uh, a pádu některých velkých developerů, to jste určitě zaznamenali. Tak jak ukazuje i tenhle ten graf, tak uh, i jinou situaci, uh, než uh, řeší uh, Evropská centrální banka, Americká centrální banka, to je inflaci, protože Čína, uh, když se díváme na Consumer Price Index, neboli index výrobních, teda index spotřebitelských cen, index výrobních cen, product price index a i očištěný index potřebitelských cen o jídlo a energie, tak momentálně dosahují právě ty nové a nové minima a i přesto, že Čína omezuje vlastně zveřejňování svých dát ekonomických, tak jde vidět, že opravdu ty strukturální problémy, které tam jsou v rámci čínské ekonomiky, tak jsou výrazné. A je na snadě, jestli dojde k nějakému přelivu právě do těch celkových celkově vývoje celkových trhů, jako takových, globálních. Takže to je jedno, jedno z důležitých věcí, které teď momentálně sleduju. Samozřejmě máme tady pokračující výsledkovou sezónu. V tom minulém týdnu trhy a investory nadchly hospodářské výsledky Meta Platforms kde došlo teda k první dividen, nebo přišlo na první dividendu a na nějaké buybacky, což trhy ocenili 20% růstem. Nicméně je dobré sledovat, zajímavé sledovat, že tenhle ten sentiment, pozitivní sentiment rozhodně není vlastní pro celý trh. Výsledková sezóna bude pokračovat teda i tento týden. Já osobně se budu dívat na výsledky v úterý na Coca-Colu, Máme tam potom ještě další zajímavé výsledky, jako je Biogen, ve středu potom Oxy, to znamená bufetová oblíbená těžká společnost. Máme tam výsledky Kraft Heinz, která bývala v populární. Máme tam ADM ve čtvrtek, John Deere a Roku. A bude sledovat, zajímavé sledovat i výsledky Conbase, jestli se na ně projeví právě ten růstový trend, který tam máme teď momentálně na kryp, kryptoměnách. No a v pátek to potom bude PPL. A ta výsledková sezóna už se nám pomalinku bude blížit ke konci, takže dojde i k nějaké rekapitulaci a podíváme se na ty hospodářské výsledky, jak ten trh si teď momentálně stojí. Když se podíváme na to, jak jsme na tom z pohledu makroekonomických ukazatelů, tak máme tady rok draka z pohledu Číny, to znamená, měli jsme tady, máme tady svátek v rámci Číny, kdy ty trhy zůstanou uzavřený, dneska máme teda i bank holiday v Japonsku. A celkově to, co bude upírat, kam budeme upírat pozornost, tak budou úterní data z inflace, kde se mimochodem očekává, že z měsíce bude stagnovat, očištěná, to znamená bez jídla a energií, z pohledu consumer price index jako celek, tak a i z pohledu měsíčního i ročního srovnání, tak se tady čeká relativně silné zpomalení inflace. Takže bude velmi zajímavé sledovat, jak to bude vypadat v Americe, ve středu potom i v Británii. Budeme tam mít index potřebitelských cen ve Velké Británii. No a uh, máme to ve čtvrtek v noci, potom nezaměstnanost v Austrálii a malou obchodní tržby uh, potom v Americe. Řekl bych, že ty čísla budou až na tu inflaci takového průměrného charakteru a trh bude čekat na to, jaké další impulzy uh, z pohledu těch trhů přijdou. Ať už to bude z pohledu hospodářských výsledků, uh, anebo, uh, anebo šir, širší ekonomiky jako takové. Tak... To, co bych chtěl teda vyzdvihnout jako zajímavost, tak kde jsem otevíral nové pozice, kde jsem bral opět podobnou strategii naked put opcí, tak je Starbuck, o kterém jsem se tady bavil, tak který se opět po těch hospodářských výsledcích, kde se skočil k těm 98 dolarům a upozorňoval jsem a tak těch supportů i v rámci toho streamu, tak Starbuck udržel ty support úrovně a ty hospodářské výsledky no a atakuje ten první target kolem těch 98 dolarů za akcí. Takže to je ten obchod, který jsem teďka bral. Nicméně můžete se těšit určitě v tomto týdnu a přidám zase nějaké zajímavé a, typy, kam momentálně investuju, mám tady na stole nějaký nový, nějakou novou akci, která je pro mě zajímavá, takže určitě koncem týdne se budeme bavit o a, nějakých konkrétních trzích. Tak to je to, co nás čeká v tomto týdnu a zajímavosti. A, já jenom ještě dodám k tomu indexu S&P 500, co bude, co bude dál? Co s tím? Pořád jsme v tom silném trendu nahoru bez nějakých výrazných korekcí. Je důležité poznamenat, že ten sentiment je velmi pozitivní a to, co je velmi vysoko, tak může jít rozhodně ještě dál. Já osobně teda vidím ten poměr risku zisku jako pro mě velmi negativní. To, co mi nahrává, takže rozhodně mám tady nějaké zajištění pozic přes index strachu, přes VIX, jak už jsem tady říkal, otevíral jsem nějaké nové pozice na indexu Russell 2000, který pokulhává v tom aktuálním růstu a kde očekávám v případě nějakých korekcí, že tam ty propady budou nejvýraznější a vybírám právě zajímavé hodnotové společnosti potom do nějakých dlouhodobých longů. Bitcoin jsem okomentoval, pojďme se podívat teda na vaše komentáře, vaše aktuální dotazy tak když mrkneme na aktuálně vaše komentáře, díky teda za spoustu pozitivních komentářů na stream v rámci tradingu takže jsem rád, že jste si to užili spolu se mnou záznam máte k dispozici samozřejmě a pojďme se podívat na akcie, které byste rádi, abych ho komentoval. První tady vidím teda dotaz na španělský anegas, to znamená Společnost, která s cenou plynu celkem pěkně propadá, šlo to vidět teda i na propadech na českém Česu, kde ty ceny, jak je teplá, relativně teplá zima, tak ceny a Evropa šetří, tak ty ceny plynu a ceny elektřiny dál padají. Tak s tím padají právě i tyhle ty velmi populární energetické společnosti. Je tady trošku takové dežaví, jak tomu bylo na těch covidových akcí ala Pfizer, kde ty hot money, ty horké peníze se přelívají a hledají ty módní, módní trhy, nejdříve vyhypovaly ceny zdravotnických společností v, s Pfizerem v čele, pak energetické společnosti, dá se říct, že i zbrojařské společnosti. No a teďka je bez přehá bez optimismus na právě umělé inteligenci a semiconductors a lze očekávat, že tady to přelévání potom bude dál uh, přetrvávat. Takže když se podíváme právě na akcie uh, právě Negas, nejdříve teda asi z uh, kontextu fundamentu a podívám se přes uh, Simply Wall Street, kde uh, vidět, že ta společnost relativně taková dojná kráva s vysokou dividendou, relativně hodnotová i z uh, ze stabilitní zdravotností nebo zdravím, ale budoucnost, jako nějaký futures growth, je tady hodnocen jako relativně negativně. Podle fundamentu, podle hodnoty, ta akcie společnost je relativně silně stlačená, PE ratio 13,4. A je to způsobeno tím, že trh se opravdu aktuálně dívá hlavně po těch akcích, které mají potenciál growth. To znamená, po těch skvělých letech, kdy teď momentálně padá cena energií, samozřejmě museli bychom se tady spekulovat a dívat na to, jaký bude další vývoj těch cen energií, ale to očekávání je, že ty nejhorší růsty máme za sebou a s tím je dané teda i vývoj ceny tady těch akcí a to očekávání budoucích růstů. Nicméně, když se podíváme na dividendu, tak dividenda 12%. Je velmi na první pohled velmi zajímavá, nicméně ten payout ratio, výplatní poměr 161%, znamená to, že ta společnost vyplácí 1,6x víc, než je schopná vydělat. Takže je potřeba se taky dívat na udržitelnost té dividendy. Vidíme, že očekávaný cash payout v budoucnu je očekávan 91%, takže ta společnost, pokud hledáte společnost, která v případě nějakých masivních propadů trhu by měla dál vyplácet relativně zajímavou dividendu, tak tohle může být jedna, jedna z, těch, z těch kandidátů. Nicméně počítejme s tím, hlavně když se podíváme teda na graf. Najdu, najdu graf. Tak z pohledu grafu, když se podíváme právě na španělskou burzu, tak vidíme právě, že atakujeme ty minima a ta akce je v relativně v dlouhodobém dam trendu. Byl tady extrémní růst, nebo velmi zajímavý růst ze 13 na 28 v roce 2012 2013. Já tady vypnu teďka tu počáteční rovnováhu, takže z pohledu toho dlouhodobého grafu tady byl velmi silný trend. A od té doby v podstatě ta akcie v určitých cyklech padá. Momentálně vidíme, že po té aktuální dividendě ten trh není o ní zájem. A i ty poslední hospodářské výsledky, vidíte, že tam dojde výplata vlastně z kasírování části společnosti v rámci toho výplatního poměru. A ty hospodářské výsledky zatím nedělají žádné velké impulzy k budoucím růstům. Ano, teď jsme na těch minimech, které byly dosaženy v tom roce 2012, 14, 24, ale já osobně bych se z pohledu grafu byl velmi opatrný. Je to teda velká hodnotová společnost, ale ta budoucnost nějakých růstů jde vidět, že v podstatě v rámci té dividendy ta společnost je porcovaná. Takže počkal bych si asi na tu reakci bezpečněji, nebo těchka, když už nějaká investice, tak opravdu jenom částečná jak ten trh zareaguje toho 20. února příští týden na ty hospodářské výsledky, jestli tam přijde už nějaké světlo na konci tunelu. Ale podobně, jako jsem komentoval akciový index S&P 500, že co je nahoře, může jít ještě dál, ten sentiment je teď postatný a, a ten pozornost je teď momentálně upřená k těm growth akcí, tak tady nějaká, nějaký potenciál otočení trendu zatím není, není rozhodně vidět. Tak, díky za další zpětné vazby. Máme tady ještě dotaz, jak, byste, jak pak byste asi okomentoval Videndum, společnost, kterou slyším poprvé. Takže dám tam... Pardon, dám tam komentář z první londýnská burza z pohledu grafu vidíme velmi podobný vývoj. Extrémní, velké cykly, a je to teda v centech na britské, nebo britských librách. To, co je důležité z pohledu grafu, je tady jednoduchá analýza. Těch 500 fungovalo jako support a poslední hospodářské výsledky to byly přesně spouštěč, který je protlačil přes tyhle ty lety supporty a ochota nějakým způsobem tady jít a nakupovat je velmi malá, respektive žádná. Takže když se podíváme ještě na nějaký fundament, co ta společnost dělá, tak z pohledu té společnosti, společnost, je to technologická společnost, jestli dívám dobře, je tady zase očekávání budoucnosti velkého růstu, ale zatím to ta společnost jenom je v rámci slíbů. Jo, to znamená, že očekávání růstu tady je velké, ale jde vidět, že a, je to velmi volatilní a riziková společnost. A, takže tady bych, byl, tady bych si na to dal vlastně velmi velký opatrnost. Když se podíváme na tu budoucnost růstu, tak to, co tady sráží tu společnost dolů, tak je to očekávání v nejbližší budoucnosti. Jo, letos propad do ztrát. A očekává se teda, že by se mohla ta společnost v, těm v roce 2025 dostat zpátky do, toho, do těch potenciálních růstů, ale to očekávání je daleko a momentálně ten trh není ochoten se dívat někam do roku 26, 27 A jde vidět, že i ten očekávaný růst spadne o 24 Cílovky tím pádem jsou sráženy od analytiků a ten sentiment zde je rovněž velmi negativní. Takže to se, jestli se nepletu, tak k komentářům to je vše. Díky za teda spoustu pozitivních komentářů. Pro mě to je zase nějaký další impuls, takže pokud máte zájem o jakoukoliv informaci, dotaz, tak samozřejmě ptejte se, jinak se na vás budu těšit zase některých z příštích videu, videí a nebo streamů. Takže hezký den a, a zase příště. Mějte se fajn a úspěšný týden.